kdybychom šli takhle tam tudy. Vodorovně. Ne, tohle není čiltovka od hypoperu, ale takhle musí být a nesmí být na volno. Dotáhnout. Pokud si... To víme. Já jsem se nechala zvyklat a přesunula jsem se do té rotace. Ale o to víc se museli snažit, aby se o tu ostrou skálu tady nějak nezrákvili. No a hlavní odvodňovací překop a zároveň naše cesta dál je to, co vede tady za mě. Nevím, půl metr za den. Kolik? Půl metr. Na tomhle profilu pak si o tom budeme povídat v jednom místě, bude to hezky vidět, ale když budu mít chodbu necelých 2 metry vysokou a metr... A je to někde vidět, jak to vypadá? Jo, jo, uvidíte dneska. Ale nemůžete čekat, že všechno uvidíte na prvních 50 metrech. Což je výraz pro ty rudní minerály, které jsou u nás vodorovně uložené v hornině. Může to být několik metrů mocný a několik metrů až stovek metrů to může mít na výlku. Ale víceméně, jestli představte, a výdřevy dneska uvidíte velký množství v našem dole. A většinou se lidi domnívají, že tu výdřevy zvaně poval. Jsme totiž pořád ve odvodňovací štole. Takže hlavní účel této štoly je odvodňovat ty obrovské dobírky, které jsou tam vzadu. Budete si moc opatrně po jednom. Vylíz potom žbrdlení tady nahoru. Jo, my se zase dostaneme jakoby do masívu. Jenže původně ten prostor, do kterého teďka zalezem, vypadal úplně jinak. A co bychom šli takhle tam tudy? Stejně jako v jiných dolech, i u nás použili svůj oblíbený systém tzv. Protičelby. Ručně namrtat díru, naládovat střelným prachem a odpálit. Ale tím, že velká část našeho dolu, nebo většina našeho dolu, vznikla mezi 16. až 18. stoletím, tak i většina toho, co jste viděli, a ví, ale právě opravdu. Takže cín měď železo, tam se sledovala spodní část dříve žíly. A hloubka 20 metrů, ta je snědaná. To bude zasínat kolega, až se bude zítra s ranní šichtou. Takže abyste si teďka mohli fotit. A
Musíte to brát očima tehdejší doby, ne očima dnešní doby. Veškerý ten prostor, co teď vidíte, vznikl těžbou, ruční těžbou. To znamená želízko, mlátek, sázení ohněm. Vy teď vidíte zhruba jenom polovinu té komory. Ta druhá půlka je zatím tamhle vzadu ve tmě, ale i tam se pak půjdeme podívat. Celkově to má 65 metrů na dílku, 20 na šířku a 12 až 18 metrů to má do stropu. A do písmene, dá se říci, ementál. Tak hned vedle je další chodba, další cesta do dobíle. No ale stačí, abyste se podívali na ten kráv. Takže co se vytěžilo tady? Tak přenášelo se to, takzvaný necička. Necičky čapky. Byl těžní stroj, který se nazývá žentou. Proto je důležité, abyste chodili jen tam, kam vám řeknu, že můžete. Tak tam je původní kočva. Jo, to je to. Stejně tak jako ten horník, jak je vpravo. Za něho vede chodba, která má zhruba 80 cm na výšku, 40 na šířku, to je taky chodba. Mimochodem, nevím, jestli se vám přestal. Určený pro moje vysoký krávě. Mědi a 2 až 3 tuny železa. Roční těžnost. A ty hodnici byly patrný? Ochráním povale. A počkáte na mě tam, že budu jíst dělat. Tam máme se asi. Takže tohle teda byla ruda železa magnety. Několik žebříků a všechny budou vypadat stejně jako tenhle. To znamená, budou zabavněný a tím pádem budou pěkně klouzat. Tak pak na mě zavolejte, abych věděl, že můžeme pokračovat. Pokud by někdo z vás měl žízení, tamhle je kapeta voda, tak to je jedno z mála míst, kde se teda u nás můžete. Tam je to upálený, hele. Můžete si. Máte zákaz. Jinak pokud je tady o tuhle dobývku tímhle směrem, tak tady dostanete rozchod a tuhle dobývku si budete moct prolíst v tuhle libosti. Já se pasík. To jsou takzvaný hráně.
tak na kejke Morava, to znamená, když tam odhazuje, tak proletí, já si myslím. Jo? A tohle to jsou takzvaný hráně. Se dělá v místech, kde máte blízko do stropu. Jsou to vlastně takový falešní pilíře, máte většinou samostatné stojky. To je takový boku, to znamená asi má nějakých 320 metrů jsme odpovědět. Já. No já to taky vidím, může. A jste? Já jsem na konci asi 10 let. Vím? 10 let. To mezi tím jsem neviděl. Proč? Tady jde na to. Ten magnet končí přesně v této výšce, to znamená u toho stropu. Projdem okolo pilíře, který je jak jinak než že u magnetiku. Aňo? Jo. Tu? Jo. Kde seš? Kde seš ty s těma dvěma světlama? Magnetický nás je, to ložisko není plně dotěžené. Naopak, 80% té doby je to testa, že podzemí. Ale jak to tady teče, to bude? Sázení ohněm, tak se mi nedivte, že nejsem moc nadšený, když nám někdo tady chce vyrývat svoje podpisy. Tak, bacha na hlavě. Hodin v kuse. Takže kdo má zájem, můžete si jít vyzkoušet. Jde svítit. Sedím. To čím jsi? Adama v kyblíku bychom vyslali. To by bylo skoro škoda, ne? Tam prvně trubněte. Od toho to tady máme. Tohle je druhá šachta, která je napárená až k nám do já, nebo do dolu. Zarahle pak si povíme, jak to tady vypadalo trošku jinak. A je to někde vidět, jak to vypadá? Jo, uvidíte dneska. Ale nemůžete čekat, že všechno uvidíte na prvních 50 metrech.
To už nám zapomněl. Nebojte se. Jsou věci, které se dozvíte, jak to vám ukážu. Jo, ale jak říkám, je zbytečný.